Počkej, co to je? Tohle to není blbina. Co to máš? Co? Promiň, já to chtěl vyzkoušet. Počkej, mě se všechno seká. Čus, já zaši videa a dneska tady mám další videíko s Lucky Blocku společně s Citrónem. Takže zda lidi, já vás zdravím. A dneska lidi, jak už si můžete všimnout, máme tady takovýhle šílený Lucky Blocky, jmenují se Future Lucky Blocky a přidávají dost, ale opravdu hodně velkých zbraní. A já jsem také říkal tady Citronovi, jakože, aby to prostě nevypadalo, že si tím jako chceme něco tady jako kompenzovat, to jako doufám, jakože dnes si nemyslíte. Nicméně tady už vidíte, Citron z toho dostal Chain Armor, to je hezký. No, ale to bych měl náskok, to já to tady nechám. Dobře, dobře, nicméně máme tady takovouhle krásnou Lucky Block, jak to říct, Lucky Block schodiště, ale která jde dolů. Takže budeme dneska padat. Citrony, ty už to ničí všechno. Já se nemůžu dočkat. Je to vidět. Nicméně, budeme se teda spadat dneska dolů. Počkej, ty jsi sebral si všechny nahoře věci? Neboj. Je naby. Pak mám všechno, stejky. Dobře, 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 dobře. Play. Tak jo, budu ti věřit, já si seberu jaký všechny věci a když tak tady máš takový water bucket, který si můžeš dávat když tak pod sebe, když budeš skákat, ono to trošičku tlumí ten náraz, víš. Sprcha. No, takže tak. Nicméně, pokud se vám video líbit a pokud chcete další videjko z takovýhle podobného rejsu nebo z těch Lucky Blocků, napište to do komentářů a určitě nezapomeňte hodit like, kdyby ho řekněme 1000 lajků pro další Lucky Blocky, bylo by to vážně super a my se jdeme rychle do toho dát, jdeme padat dolů, já tady spadnu na stejnou úroveň jako Citron. Jo. Získal jsem jablíčka. Nicméně měl bys to teda spadat nový věci, nějaký dobrý věci a jdeme se do toho rychle dát. Oh, počkej, Citrone! Hele, OP gem. Pojď za to! Jak to já vypadá? Blockball. Explosiv. Co? Ne, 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 proč to házíš pode mě, protože to je explosiv? Jen tak, já jsem tě netrefil. Op, hej, koukej to! Moc hezký, jsi lítající hlava, koukni se dolů, co udělal. Ty kráso! Koukej na to dolů. Nevidím. Jaký výbuch tam je dole, krátce? Ono se mi to neukazuje, ale tak když tak potom uvidíme, no. Render distance asi. Nicméně ta helma se jmenuje Quality Helmet. To zní dobře. Slanina. Fusion Boots. Vidíš to, jak to kolem mě lítá? Nevidím. Kolem mě lítají nějaký paprsky, asi. No. Zvláštní. OK, co tady máme dál? Jo, beacon, jasně, klasika. To je fakt dobrý. Enchanták. jejda, no dobře, měl nějaký základní věci, tak nic, bohužel, jsem čekal, že bude co lepšího. Taky mám pěknou helmu. Fusion chestplate mám, ukaž to. Máš ještě nějaký bodky, ty jo? Nebo nožky, nohavičky. Já. Co máš? Nějaký materiál, nevím, co to je. Uká, ukáž to, tak to, počkej, co to je? Máš to za sebou. Oh, ukáž to, co to je? Quale materiál, aha. Kdo ví, co se z toho kraftí, třeba nějaký nový zbroje. Mně to ještě nic nehodilo, tak se obávám. Bude obchodovat. Myslíš? Budeme obchodovat mezi sebou třeba? Nevím. Oh, co to je? Two color leggings. Oh, počkej, hele, dvoubarevné, a počkej, ale ono mi to přidává speed a flight. Ty jsou k já můžu lítat! Já taky. Co? Tak to je hustý a nevím, co to přidává mě, ale já můžu taky, asi helma. No mi to přidávalo ještě nějak tady pes. Vidíš, kolik to přidává armoru? Neřeknu, nech se překvapit. No mi to přidává hrozně moc. Nech se překvapit. Timeset 0 dám, aby jsme měli krásný ještě světlo. Dragonek jsem získal. Citrone! Co? Citrone! Aha, hezký, to je pravděpodobně ze Sword Art Online. Hezký, no, ne? Taky mi to trošku přijde, ale ten se mi líbí. Kolik má damage schválení? To je bordel. Tak to se ti líbit nebude, Citrone. Hele, já jsem v pohodě, můj krumpáč má 5. Dobře. A proč mám zase ty džemy tady, to nechci, já chci normálně nějaký... Další dort, kdo chce dorty? Militar Boots. 3 dorty. Tak to je dobrá věcička. No tak to je hodně dobrá věcička. Super, mám kamenej meč, fakt se boj. fakt se boj. Se bojím, to dopadne. Hele, dole jsou osly. Oh, ukáž oslíka? No jo, oslíka.
Máme osíka. OK, co tady máme dál? Je, co to je? Tam mý blbosti. Já už těch věcí mám. Moc blbosti. Mám modrý ty no, bodky. Co to je? Počkej. Co to je? Tohle to není blbina. Co to máš? Co? Promiň, já to chtěl vyzkoušet. Počkej, mě se všechno seká. Já to přežil. Já, a jakože já můžu lítat, tak je to v pohodě, ale počkej. To co je sakra? Neřeknu. Je to samopál co? Nějaký, nějaká plazmová zbraň. Jmenuje se to Quality Pixel Gun 3D Bow. To ne, to je nějaká speciální zbraň, ukaž to. Počkej, tohle. Ty, to voko tam na tom, ne? Počkej, já zkusím dolů střelit. Okej. Okay. Jejda. Taky tě to odhodilo? Mě to úplně odhodilo. No, mě taky, no. Dobrý, to se mi líbí. To mě se moc nelíbí, teda. Ještě, že umím lítat. Jo, no. Teda musím říct, že jsou fakt super věci zatím, teda vypadá to jako dost zajímavě. Nicméně, ale my se pomalu blížíme jako ke konci tomu, tomu že to je docela jako blbý, že se právě jako blížíme ke konci. Já si myslím, že ještě ten race takhle trošičku jako krátký, že bychom si mohli nakonec třeba ještě vzít nějaký lucky bloky, který bychom si prostě jen tak otevřeli prostě jen kvůli tomu, aby jsme třeba poznali, co tam ještě můžeme najít. Taky už máme meč, koukej. Ukáž? Ne, ukáž. To si děláš legraci, jak je hezký, obří. Vidí, taky 3D, ladíme. Kdo má větší? Já, ale meč ty. Počkat, co ty máš větší? Hele, další meč. Jak najednou stichá, ne, už... To je ještě lepší. Ten a já jsem dole. Ty, ale ten má hodně, hodně. No jo, no, tak ty vyhrál. Ty kráso. No to já to právě vidím, že jak mě rozsekáš za chviličku, to nedopadne moc dobře. Aha, nicmé, to přidává strength tyhle kalhoty, no jasný. A je, je. Nicméně, ještě teda, až ty teda dojdeš dolů, tak si ještě givneme každej pár lucky bloků, tady do těch toho, speciálních, protože fakt jako já si myslím, že to bude super, už jenom se kouknout na ty lucky bloky, protože ty jsou vážně luxusní, teda jak teda koukám. Ten, by the way, ten addon do těch lucky bloků přišel teď komentálně před dvouma týdnama, takže to úplně zbrusunovej lucky blok. A vypadá to fakt super. Co to máš taky, nějaký něco throwable? Ne, nic než, ne, to je moje, to ti nedám. Aaaa, jsi to chtěl vyzkoušet, to ne, nevadí. Ne, těž se, ach jo, souboj. Dobře, no, tak jo. Jdeme si teda spavnout pár těch lucky bloků, třeba, nevím, řekněme každý 30? Já si myslím, že každý hele 10, že stačí. No. Neboj, tak on tam bude ještě to PVPčko a vůbec se neboj. Takže seš to ty, tak každý 20. To je kompromis. Okej, tady máš 20 lucky bloků, vem si je. A jo, hezky jsi nám tady začal hrát, tak děkujeme. Jo, tak, tohle to teda nic moc. O, modré, ne, to nejsou modrý. Modré z nebe. Blue leggings, jsou to blue leggings, okej. Co tady to? Tohle. Oho. To zatím nic moc, takhle zatím. Dobrý botasky. Máš botasky, jo? No jasné. Nic mi z toho nepadlo, proč ne? Jej, beru. To vypadá dobře, všechny ty věci. Vypadá akorát to hodně dobře. Tenhle armor nepotřebuju, no, kožený. Kdybys ho chtěl, tak je tady. Hele, to je dobrý, já mám svůj vlastní tady. Já, co si zač? Rare food, oh. Co to je? To ti nedám, ale vypadá to dobře. Počkat, co? Jenom kvůli tomu, že jsem to sebral, tak mi to dává ty, jej, ty věci, jo. Já jsem dostal normál lucky bloky, tak ty nechci. Ty kráso, kámo, to si děláš srandu. To co ne, ne. To ne, ne. Tohleto lidi, to s tím zabiju citrona na jeden hit. Nebo já mám taky extrémní meč. Tohle? To, no, máš obří meč, já taky, ale jako, kolik tam mám cifer, jedna, dva. To je, co mi to všechno přidalo za všechno, za ty poťáky, vidíte to? To je ultimátní meč, lidi, to prostě potom jenom vyzkoušíme, to používat nebudem. Já tam mám 19 cifer na tom meči, jako damage. No tak to já mám víc. Věřím ti, jakože tady jsou ještě takové extrémnosti. Já myslím, že mám dobrých takových 50 cifer. Jo, takhle ti to vybočuje, jo, z inventáře. No jo, úplně z inventáře to vybočuje. Když pak ukážu, pak ti to hodím a budeš se fakt jako divit, já úplně čučím na to. No okej, okay. Já mám poslední 4 lucky bloky, co to je?
Myslím, že to je ten, jo, to je ten tvůj možná, co jsi říkal. Tenhle ten má ten tolik cifer, ne? Tenhle. Ten modrej, no tenhle, ten. No, tak já mám tenhle ten ještě. Aha, vidím, jsi je viditelný, když ho držíš. No právě. Běhající kalhoty. Běhající kalhoty. Kolik máš velký bloku ještě? Ještě 3. Já 2, tak ještě pomalu otevři. Oh, co to je? Orb Gaver Effects. What the fuck? Nějaký nový meč ještě. Máš nevím, ještě novej? Ale je naopak. Oh, naopak meč. Aha, on se taky jmenuje. Oh, ty krása. He, musím říct, že tady fakt je super to, že tady je úplně spousta nových věcí a rozhodně ten souboj, který bude za chviličku, tak ten bude stát za to. Takže, jelikož já už mám teda všechno vzatý. Hele, okay. Musíme se domluvit, že do sebe chvíli nebem sekat těma mečema, protože to je instantní smrt. No to je totální instantní smrt. Ačkej, já si jdu bohočit koně. Já jsem sebral Citronovi jednu věc, ha. Že se nestydíš, já jsem tam nechal i ten normální chestplate nahoře. No tak ten jsem si chtěl vzít zrovna, ale já jsem ho nenašel už. Truhle. Sharpshoot? Uniku. Bych jdu mohl pojď, možná, pojď. Nebo tohle. To já teďko přemýšlím, jaký bodky já si vezmu. Buď můj koník. Nebudu. Ty ne. Ale... Au. Mě to spadlo. Fajn, už to teda funguje, já nevím, co se teda dělo, evidentně to bylo kvůli tomu, že jsem měl nějaký bodky, ty fusion boty na sobě, tak to kvůli tomu evidentně padlo, takže díky bohu, že už to teďko nepadá. A no, já jsem Citrone asi ready, co ty na to? Já si myslím, že taky, akorát říkám, nebem se zatím mlátit těma mečema, jinak by to byl DN. Přesně tak, no, čím bychom se mohli mlátit takým nějakým normálním, já tady třeba mám, no, já nemám normální meč. Chceš půjčit mám kameny, pojď kameny, mám mečová, pojď. No to já bych musel ten svůj najít, ale počkej, já se jdu podívat po něm, třeba tam bude. No a nebo můžeme házet ty házecí věci. No to já mám nějaký totem. To já mám asi 3, tak by mě to zajímalo. Počkej, jak já tady mám železný meč. Tak si vem železný meč, jsem zvědavý, jestli mě zabiješ železným mečem, když mám takových efektů, ale dobře. Jdeme na to, jsem na tebe připravený, tak pojď. Tak jo, jdeme můžem? To. Já jsem si zapomněl dát ještě jednu věc. Já už jdu na tebe, ale. Já to vidím. Musím si najít. Citrone. Počkej. Tak jo, dobře, už jdu. O! O, dobrý, já nic mi to neudělalo. Aha, mě umřel kůň. A ještě k tomu lítám. Bez vás, no tak lítat nebude. Jako. Já taky, neboj, taky to umím. Jsem? Vzdušný souboj, tyjo, aquabely. Přijde tě mám, dej seš. No fakt budu dělat takovýto vzdušný souboj, jo? No a to nic nedělá teďka, ty házecí věci. Citrone! Něco to dělá. Wow. To, co je, to se mi nelíbí, počkej, já jsem si portnul, fakt se teďkom portnul, neboj, jenom se portnul na tebe, protože, proč jsem se portnul na tebe, já jsem se portnul na sebe, aha, jo, aha. Protože já jsem fakt byl daleko, okej, okay. Ne! Si zrovna nepoužívej, to budeme to být nejcej zničený. Ale teď je to tak pěkné. K čemu to je, ale, když se ubírá. Dává to základy, já nevím, dalším budovám, co tu postavíme. A žádný budovy nechceme stavět? Aha, tak ne, no dobrá, no, tak ne, no, tak ne. A navíc to, já, jak to říct, mě to nic neobírá. Dobře, tak nic, tak byla to sranda, ale tak ne, no. Au. Já jsem spadl ze světa, to jsi mě nezabil, ty. Já jsem na tebe hodil jednu věc. Aha, a to mě vyhodilo ze světa, jo. Jo! To jo, tak... Jednou věcí jenom jsem stál vedle tebe, počkej, a co je tady za ta věcička? Pustá. To jsem taky házel. Nic asi. Nic moc to nedělá, no. A počítáš to jako, že jsi mě zabil, když jsi mě schodil. Ne, nebudem to počítat, počkej, pojď si teda zkusit zabíjet s tou novým... No takhle, fakt těma lepšíma už to dáme, jo? Jo, asi jo, hele, já nevím. Pojď sem, jdem to zkusit. Jo. Ou! No to by to nic neudělalo. Ne? Mě to nic taky nedělá. Citrone. A ten pouštěn jsem trefil jsem. Jo, ale nic mi to nedělá. Oh, škoda, já jsem doufal, že to byl nějaký negativní víš efekt. Ty co, pojď sem. Já už nic lepšího nemám. Ještě mám tenhle. Ne, au.
Počkej, tak to ne. Ne, ty se ani nenecháš trefit. Jak chceš. Ne, to super padá zase, co mám dělat? Je to super seka, já ani nevím, kde jsem. To nevadí, já tě trefím, až tě uvidím. Já si musím sundat ty kalhoty. Nebo tady to quality helmet, nebo co to je, já nevím, militar tohleto. Jo, už lítám. Úplně někde nahoře, počkej chvilku. Tak dobrý, už lítám. Tak já dole, hořím tu pro tebe. Já nevím, ale kde seš ty? Já tady vidím jenom dole. Djoury. Já jsem dole u těch djoury. No tady jsou všude. Já, tak já jsem u ty největší. Ježišmar, tady mám dokonce nějakou já vesnici. Já jsem spodku těch schodů. Víš co? Tohle je jednodušší. Já jsem byl úplně někde jinde, víš? Ahoj. Nazdar. Tak se mydlím. Jo? Nazdar. Citrone, pojď sem. Ne, ne. Jo, zabil! Jo! No, já jsem uhořil spíš zapravdu sám, ale počítám. Dobře, tím. Tak. Ale, že jsi umřel díky tomu, že jsi utíkal se souboje, prej. Jo, tak je to možné, no, jako, co ti mám říct prostě, tohle je tak vyrovnaný souboj, že jsem umřel. Je to tím, že, no, hlavně je to tím, že prostě já nemám hlavu, ano, to za prvé, ale hlavně i tím, že prostě tady jsou tak OP meče a OP brnění, že to prostě nemá vůbec jako smysl tady vůbec bojovat proti sobě. Nicméně lidi, já doufám, že vám videjko líbilo, počkej Citrone, počkej, já doufám, že vám videjko líbilo, pokud hoďte like, my se uvidíme u dalších Lucky bloků někdy příště a to bude asi všechno. Když tak se určitě koukněte, ale ještě Citronovi, protože Citron taky bude vydávat něco podobného. Nečko, nějaký blížší době. Takže to bude všechno, uvidíme se někdy příště, tak jo. Čus. Mějte se a čau. Nádhera.